No, už jede. No. Co já tam mám? Si po co dělají za zumáčku? Tě říkal jako novou hlavici a volí to může nějak. Ty Mišo, jak jsi taky jde. Umíná Jenr, tam jezdili hodně. No. Ještě jak tam měl full time, to dovede. Hele. Tady Fordky. To nemasný neslaný vysypat. Se kvůli volby. Já ho průjezd a ještě misik. Je to takový jako, že to asi nejde samo úplně. Je to takový předtím s tím Volkswagenem. No. Když jde to várna a poráží. A je tam teda minutka, každou verzi to se to točí. Pak je to takový vyjádření, že je takové Četli jste ten černý, jakoby tam říkal, jako, že nechce jako na nikoho boncovat, ale že teda černý. Právě, že to psal Kopáček, že černý a pech, jo, přijeli do té zóny. Kopecký přijeli v protisměru a on za to Kopáčka před za to 2 rokama vyhodili, no. vyloučili a jim dali 15sekundovou penalizaci. To budou ty tankovací zóny proti směru. Jo, že nedodrželi trasu itineráře. Neutrál, jako jo, nebo Když tam skydal z té trojky, tam hledal zase jedničku. Jirouch, nebo Jiroch, Petr Jiroch. To bylo celý podle mobil stejně jako to má černý. Tak z toho strhali teď. Z toho vejfa. Z toho syčí, tyjo. Ještě to úplně nemá si v ruce.